omlouvám. Nevím, jestli to půjde slyšet, ale v tom hluku se to je. Ale jde se mi zastaví, život dál, život znám. Bůh dál, Bůh. Proč mu dala pořád trošku písmo strany? To neexistuje. Tam jediný si píchnou lidsku. Přijedu do práce o půl hodiny později. A kdo ví, co bude, že si spíš ten domů spát. A bude stoupán. A to jen to pár peněz. Hlavně vláda, proto mám nejvíc pravdy. Ale zahajte nějaké ty do piče, tam tu babu nám potřebujeme. Co my potřebujeme tam?
by ty škody šly do 10 milionů, třeba spíš se splatili, spíš miliard. Určitě to potěší náš státní schodek. A v tom se potěším na ústav Dobrou tepičku, já jsem byl teď. Okay.